Dobrý večer. Děkujeme moc krát. Já bych vás tady opět chtěl přivítat u už 9. dílu Silných řečí. Opět budu se opakovat, děkujeme moc krát za vaši přízeň. A jak jste už asi zvyklí, tradičně tu něco slavíme. Dneska ta situace je poměrně jednoduchá, protože dneska slavíme Vánoce. Trošku předčasně, nicméně je to tak, takže já bych hned takhle z kraje pozval svého kolegu, abychom to neslavili bez něj. Takže přivítejte prosím mého kolegu Tomáše Kettnera. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Vítáme vás na 9. dílu Silných řečí. Tak, tento díl bude takový vánoční, jsme si řekli s Jakubem, protože je adventní čas a blíží se Vánoce. Tak doufáme, že máte spoustu dárků, máte napečené cukroví a máte úsměv na tváři, protože Vánoce si toto vyžadují, že? Tak, to stačí asi. Protože víte, že vždycky rozdáváme šampus, protože něco slavíme, tak dneska slavíme Vánoce, což si prostě zaslouží cukroví. Je to tak? Můžete to prosím rozdělat? Máme jakou kolekci vánoční čajovou, jsme si připravili. Řekni, kdo to pekl. Opravdu? Jak to prozradil? Tak jo. Pekli to samozřejmě manželé, kteří se tímto dlouho zabývají a pečou to s láskou, dělají si vlastní těsto a dá se to koupit v Tesku. Samozřejmě po takovém pečivu je žízeň a jsou to takové hubidusky, já tomu říkám. Takže tady je něco na zapití, nebudeme dělat reklamu, každopádně rozdej to, no. Ukaždej mi jednu tady ještě a pošlu do pravého křídla. Dobrou chuť, tam je třeba, jak bych to... Neházej to, ale... Teď třeba do druhé řady. Tak, dobrou chuť, samozřejmě. Tak, my bychom chtěli vás ještě jednou přivítat tedy na 9. dílu Silných řečí. Děkujeme... No takhle... Tak příště, Kubo, my se učíme každý díl od dílu, takže příště víme, že ještě ubrousky, kapesničky, ocávačku a takové různé věci. Ocávačku, no, tak jsou celý za to, tak potřebuji ocát. Takže děkujeme sponzorům samozřejmě, což je David, což je Gonda, což je Petr Tůma, děkujeme, pojďme jim zatleskat, vezmeme to dneska rychle. Děkujeme moc. Jsme samozřejmě opět rádi, že se to vyprodalo, že jste tady všichni, což nás obrovsky těší. Tento díl byl zajímavý tím, že vlastně se začaly vyprodávat lístky. Ještě jste ani nevěděli, kdo tady bude. To je jaký unikát. A říkám, Kubo, už to jako asi řekneme, ne? Říká, ne, tak se to prodává, tak to zkusíme ještě. No, takže... Je to pravda. Je to pravda. Takže děkujeme, pak jsme natočili pozvánku, která byla natočena třeba za 3 minuty, se stříháno na 1 minutu, což jsme taky byli rádi, že jste to viděli, každopádně už nebudu zdržovat. My jsme rádi opravdu, že jste tady, že vás je vždycky tady taková spousta a že jste tady v garáži můžeme setkávat. A teď už máme nahoře, tady za rohem, máme 2 výborné hosty, kteří nahoře v šatně působili velmi sympaticky a doufám, že se to plynule přesune sem na pódiu, protože tady to je prostě super a my jsme jim to říkali. Je to tak? Takže prostě pojďme na to. Jdeme na to. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil našeho prvního hosta, kterým je pan Jakub Wagner. Sem můžete. Dobrý večer. Já když jsem se trošku jako tak připravoval, tak jsem měl spíš jako problém ne o čem se budeme bavit, ale spíš co vynechat, protože ten váš příběh je sám o sobě tak strašně zajímavý a poměrně jako obsáhlej.
Tak já bych to tak projel od těch vašich začátků, nevím, jestli to každý zná, Jakubovy začátky, že Jakub vlastně měl nakročeno spíš na dráhu profesionálního hudebníka, která se pak nějakým způsobem zvrtla a z Jakuba se stal rybář. To je ve velmi zkrácené formě. Jakube... Tak já vlastně ani nevím, jestli to nikoho zajímá, když jste prodávali lístky ještě, než lidi věděli, jakože... Naopak. To je jako dost velká podsta, když vám to řeknu. Chápu vaši poznámku, no. Děkuju. Budete potřebovat vodu dneska. Jo, No, hodně. Tak myslím, že to zajímá lidi dost. Jak jste se... Zajímá je to určitě. A co mám teda říct? No, tak vy jste začal na konzervatoři s kontrabasem a vypadalo to, že budete hudebník. Co se stalo, že to nakonec nebylo? Že jste z té konzervatoře odešel? No tak ten příběh je relativně velmi jednoduchý. Já jsem ze začátku sportoval, hodně jsem sportoval, vrcholový fotbal, pak florbal. No a tatínkovo samozřejmě obrovský přání, což je pochopitelný, bylo, abych byl hudebník, což bylo i maminky přání, kromě plastického chirurga, což jsem jim taky nesplnil, abych byl aspoň hodně bohatý, že jo. No a já jsem ale od 7 let pořád říkal, že budu rybář. No, tak si jako ťukali na hlavu, říkali jako proč, jako rybář, budeš lovit nějaký jako smradlavý rybníky, budeš celý od bahna, budeš mít jako malej plat, jako co tě na tom jako rajcuje. Já říkám, ne, já prostě jako nebudu lovit ty rybníky, to budu dělat pro zábavu, ale budu chytat ty ryby. Ale to samozřejmě v té době to bylo jako neexistující řemeslo, takže já si jim ani nedivím, no a ve 3. ročníku konzervatoře jsem jako jeden den ve třídě řekl tak jakože nashledanou a tak táta mi dal dělo mezi dveřma, řekl mi taky nashledanou a tím byl náš vztah jako vyřešený na následujících pár let a udělal hrozně dobře, to byla jako nejlepší léčba šokem a Co jste pak dělal? Dostal jste teda jako... No tak táta mi to řekl jednoduše, tak když si umíš udělat svoji vlastní hlavu, tak taky asi budeš vydělávat svoje vlastní peníze, což byl trošku problém a já jsem potom se vlastně ocitl jako v Austrálii. To bylo zhruba v kterém věku, kdy jste se ocitl v To Austrálii? mi bylo, já myslím, že nějak 18. 18, to je poměrně brzo. A tak samozřejmě tam jsem si myslel, že se ze mě všichni zbláznějí, což se ukázalo jako zcela mylný. A nemohl jsem tam sehnat ani práci, protože já jsem neměl pracovní povolení nic, takže tam jsem vlastně skončil 3 měsíce v Central Parku a spal jsem jako bezdomovec a jedl jsem tam nakonec jako odpadky z popelnic, což byl jako krásný zážitek, hodně mě posunul. No a potom nějak jako jsem šel tím životem dál a když mi bylo nejhůř, když už jsem si myslel, že to budu muset vzdát, že budu muset teda přijet domů s tou skleněnou hlavou, tak naštěstí jsem potkal Rexe Hunta, což byl člověk, který se stal takovým mým druhým tátou a on mi ukázal cestu, kterou bych měl jít a vlastně díky němu jsem dneska tam, kde jsem, samozřejmě kromě dalších úžasných lidí, který jsem v životě potkal, který mě hrozně pomohli. No, že jste ho potkal, vy jste ho nepotkal náhodou, vy jste šel za ním cíleně, pokud mám dobré informace. Tak ano, šel jsem za ním cíleně, ale bylo to takový, jakože jako kdybych chtěl potkat prezidenta Spojených států. Asi tak za ním jsem šel cíleně. To jako kdybych zaťukal na Bílej dům a řekl jsem tady, tak to bylo asi něco podobného, protože v té době byl Rex Hunt nejslavnější Australan vůbec a mnohem ještě slavnější v té době než Steve Irwin. Steve Irwin v té době jako vlastně ani nebyl ještě. Takže Crocodile Dundee a Rex Hunt. A tak já jsem jako přišel na obrovskou rybářskou výstavu, kde byl on jako totální ikona a rozdával tam podpisy, ale samozřejmě přes tu frontu ho nešlo ani vidět, tak jsem si řekl, no, tak dostanu nějaký podpis, splním si sen, že ho jako potkám a tak jsem čekal, nekonečná fronta, no a když jsem byl před ním, tak jsem se teda zeptal, jestli bych pro něj mohl pracovat, což jako nečekal on ani já popravdě a on mi vlastně na kartičku napsal číslo a řekl, zítra mi zavolej, tak já jsem zítra zavolal a tak to vlastně celý začalo, takže vypadlo ze mě něco ještě totálně špatnou, lámanou angličtinou, kdy jsem jako v té době uměl říct jako ahoj, jak se máš a kde je tady záchod a to byly jako mý jako veškerý znalosti angličtiny.
ale přes ty tisíce a tisíce a tisíce lidí, kterým ten autogram dával, tak já jsem byl ten, který měl to štěstí, takže asi štěstí přeje připraveným a asi jsem to měl říct, i když vlastně dodnes nevím, proč to ze mě vypadlo. Potom to seznámení s tím Rexem bylo úžasný a tam jsem začal pracovat na jeho lodi a i když jsem o tom vůbec nic nevěděl a byl jsem totálně nímant, tak pro mě to byl takový obrovský nekonečný rybník, tak zase jsem měl štěstí, že ty lidi kolem mě všechno naučili. A jelikož jsem byl mladý v té době ještě, tak ta mysl byla hodně otevřená a chtěl jsem jít tak na bránu, takže jsem to do sebe sál jako houba, všechny ty věci, které mi ty lidi říkali, ale samozřejmě úplně nejzásadnější byl životní postoj a zkušenosti toho Rexe, který když jsem odjížděl z Austrálie, tak mi říkal, že ať se nezdávám toho svýho snu, že všechno je možný. Že akorát budu muset pracovat tvrdě, mnohem víc než všichni kolem mě a že to bude těžký, že samozřejmě nemáme oceán a že to řemeslo u mě vlastně neexistuje jako doma, ale že když budu chtít, tak se to může splnit. Takže s tímhletím jsem se vrátil, samozřejmě po roce s tou úplně jinou mentalitou na srdci, na duši, kdy všechno bylo možné, kdy nic nebyl problém a pak jsem přijel sem a tady jsem dostal teda tu ťavku té české mentality, která samozřejmě, kdy je všechno problém takže to byl jakoby náraz tvrdý zase, ale nevzdal jsem se a potkal jsem mnoho lidí úžasných, bez kterých bych tu dneska neseděl a vlastně oni mi hrozně pomohli, jako obrovská spousta lidí. Přijel jste teda do Čech a co potom jako bylo? Tak měl jste nějakou zkušenost jakoby s rybařinou nebo s lodí nebo s mentalitou a co teď jako narazíte a co pak? Tak jako táta vás asi pořád nepochválil, ne? Nebo jo? No tak já jsem pořád říkal, že budu rybář, takže jakoby to pochopení tam nebylo, i když dneska jsme jako nejlepší přátelé, nejlepší kamarádi a to nejlepší táta na světě, stejně jako maminka moje. A ten Rex mi vlastně řekl jednu zásadní věc a řekl mi, že jestli se chci stát jakoby známým na poli rybaření, tak musím rybaření dostat do televize. Mm-hmm. Ale to v té době byla samozřejmě totální utopie, protože tady jako ředitelé firem tak se oblíkali do maskáčů a schovávali si za vrbu, aby nikdo neviděl, že chytají ryby. Sice to už v té době byl jako největší sport u nás, on je to největší sport na světě, ale není to tak, jako že byli hrdí, že jsou rybáři a nebyl to hokej nebo fotbal samozřejmě. No tak já jsem vlastně skoro 6 měsíců v kuse volal do České televize, kde mě po zhruba tak 3 nedělích nenáviděli a každý den jsem tam volal. A pořád jsem jim říkal, že bych teda chtěl mít jako ten pořad o rybách a pořád jsem nedokázal a nechtěl pochopit, že oni ho nechtějí, ten pořad o rybách. A vy jste měl v hlavě nějaký koncept, už jak to bude vypadat, jo? Takhle, já jsem popravdě jako koncept moc neměl v hlavě. Já jsem prostě jenom věděl, že chci pořad o rybách. A tak po 6 měsících jsem se dostal vlastně k Richardovi Metkovi. Mm-hmm. A ta jako sekretářka, ta vlastně mě jako probudávala pohledem, už když jsem tam přicházel, protože to byla ta, která 6 měsíců v kuse zvedala ten telefon. A já jsem byl tak urputnej, že prostě mě jako dali nakonec ten termín. No a to přivítání bylo úžasný, protože jsem nestačil ani pozdravit a od toho stolu se ozvalo, jo, to jste vy, ten, který mě otravuje tady každodenně jako mojí sekretářku, a to jste vy, jako který tady chcete dělat nějaký jako přiblblej pořad o rybách. Říkám, ano, to jsem já. A jak byste si to teda představovali? Já říkám, no tak jako budu chytat ryby, jako v televizi. A říká, jo, budete chytat ryby. Myslíte ten sport, jak jezdím kolem té Vltavy, tak jak tam sedí na těch lodičkách, zmrzlý, že jo, on teda dodal zmrzlý jako hovno, toto nesmím říct, ale... Můžete, tady se může cokoliv, můžu to říct, no. Tak jako takhle tam budete zmrzlí, jak to hovno, jako 6 hodin tam v kuse sedíte, jako neřeknete ani hlásku, ještě nic nechytíte, maximálně rýmu a jdete domů. Jasně. Tak o tomhle chcete dělat zábavný pořad. Na 5-6 dílů. No.
Takže samozřejmě ta představa takovéhoto pořadu chápu, že jako nebyla úplně vábná. Jasně. Jako mlčení v televizi, sedění na lodi, zabalený jako do 20 jako svetrů. Tak já jsem se snažil vyvrátit, jakože takhle by to nebylo, což jsem ani neviděl, jak by to bylo v té době. A řekl jsem, že jako by to mohl být i adrenalin, že by to mohla být zábava. Teď jsem se to tam snažil jako ze sebe nějak klámat a asi mi to moc nešlo, no ale vlastně za pár měsíců na to jsem měl svůj vlastní pořad, který se jmenoval v té době Jak na to. Bylo to s Rudou Hrušínským a s Pavlem Tomym. A střídala nás vlastně Jiřinka Boudalová, která v té době to zachraňovala, ten hrozný průser, protože já si myslím, že v té době se na to vůbec nemohlo jít koukat a když dneska vidím některé ty díly zpětně, tak jestli znáte ten pocit, kdy jako takhle děláte, jako že to vlastně ani nechcete vidět. Ano, hele, dneska ho známe po 9. Tak to bylo přesně ono, bylo to strašný teda. No a potom teda jsme točili a možná už jsme jako se i zlepšovali a pak samozřejmě přicházely už i ty úspěchy, kdy jsme se zvraceli z expedic, kde třeba před náma neuspěly ani zahraniční expedice a samozřejmě jsme neměli kamery za miliony, samozřejmě jsme neměli foťáky za miliony, samozřejmě, že jsme tam jeli s tím, že jsme si koupili pytel, rejže a hurá do pralesa, jako neměli jsme vůbec peníze na to, jo? Neměli jsme žádný navigace, žádný satelitní telefony, byly to totálně pionýrské doby, kdy ale na druhou stranu jsme se hodně museli naučit o té přírodě a to mě dneska dává možnost jako chodit dál než kdokoliv. A takže už jsme měli pocit, jako, že něco máme v rukách, tak jsme začínali posílat ty fotky a ty materiály právě třeba do National Geographic a teď jsme zase čekali, jak hned nám přijde nějaká odpověď a ono nic jako nechodilo. Volal se tam každý den. No ne, posílali jsme pravidelně maily, posílal jsem i dopisy, posílal jsem tam ty jako fotky, posílali jsme tam ty nahrávky a on pořád z nás nikdo se nechtěl zbláznit, jako v tom zahraničí. No a tak pak mi jednou jeden člověk řekl, no ty si jako myslí, že prostě každý se z tebe zblázní, tam je 330 milionů a myslí si, že na nějakého Jakuba z České republiky jsou zvědaví. No a to mě jakoby trošku zlomilo, jsem si říkal, no asi má jako pravdu, tak takových Jakubů je tam asi hodně. A začal jsem se soustředit na tu práci ještě víc, přestal jsem jako řešit nějaký zahraničí a začal jsem doopravdy jako hodně šlapat. Začal jsem dělat jako prostě 8, 9, 10 velkých expedic ročně, což se rovnalo v těch dobách, jako když někdo udělal jednu velkou horolezeckou výpravu, tak já jsem ji přesně dělal 8, 9, 10. V podstatě jsem nebyl doma, začal jsem jakoby chytat hodně ty velký vzácný ryby a vydával jsem se do míst, kam přede mnou se lidi nevydávali a už jsem to neřešil. No přesně v ten okamžik si pro mě National Geographic poslali letadlo. Aniž já bych to chtěl, takže Teď mě nerušte, jako tady zrovna chytám. A když jsem se pak ptal, jakoby, proč mě našli, tak říkali, no tak my jsme pořád jako chtěli dělat nějakou velkou sérii o velkých rybách, o zajímavých místech a kdykoliv jsme jako dali to jméno toho místa nebo té ryby do Google, tak se na nás vyjel vy a pořád se na nás výjížděl vy. Takže jsem jakoby pochopil, že je důležitý jako si to nejdřív odmakat, že ta cesta nahoru, že to člověk jako nemá zadarmo, že prostě to jako nevokecá. Jde vokecat jako spoustu věcí, ale to zahraničí jako nejde vokecat. Tam prostě buď to umíte, nebo čumíte, jak se říká. No. Chápu, no. No a když jsme u těch rozdílů, teda jste poměrně úspěšný, nejenom u nás, ale můžeme říct po celém světě. Jak snášíte tu stinnou stránku toho úspěchu? Protože samozřejmě máte spoustu fanoušků a spoustu lidí, kteří vás podporují. Na druhou stranu úměrně s tím počtem těch podporovatelů rostou i ty odpůrci nebo nefanoušci. Dneska se tomu moderně říká hejtři. Jak se s tímhle srovnáváte, když určitě bude dost lidí, kteří vás nemají rádi a dávají vám to třeba i znát? No, já jsem si úplně v pohodě, mě je to úplně jedno. A to je dobrý přístup. Tam je jeden zásadní okamžik. Pokud
jakoby to děláte, cokoliv děláte s tím, že se chcete stát slavným, tak se nikdy slavným nestanete. Tam z těch lidí je to by jako hrozně znát. A to tak není. To tak není, já nevím, že jsme se smějete. Ne, my jsme celou dobu chtěli být slavný a teď už nechcem. Ne, já si dělám srandu. Já věřím tomu, že prostě vy jednou ten kulturák vyprodáte a děláte. Ne, ale to já bych se chtěl asi taky zeptat, protože... Já to ještě teda musím odpovědět. Ona je to nepříjemná otázka, Ne, já vím, že jste ji chtěl zamluvit, ale já vím, rád odpovím. Povídejte. Já jsem nezačal ryby chytat proto, abych se stal jako slavným. Já jsem to začal dělat, protože to miluju to dodnes. Paradoxně to miluju čím dál tím víc, což ty mnozí kolegové nedokážou pochopit. A miluju to. To je jakoby hlavní věc, jo. Takže jako jestli někomu vadí, že si žiju svůj sen, že jako je nikdo naštvaný, že jakoby nemusím chodit do té práce od 8 do 5, ono to nebylo zadarmo. Každý tu možnost má, každý může odejít ze školy, každý může prostě se pohádat s rodinou, já jsem jako roky jet suchý rohlíky, jako zažíval jsem ne jako týdny, zažíval jsem jako roky, kdy jako 3 nebo 8 rohlíků byl rozdíl. To jsem taky po sezóně přijel domů a měl jsem bílý nehty a bílý vlasy. Jo. Takže ta cesta nebyla zadarmo a mý blízcí to vědí a sobě ani mým blízkým jako nemusím nic dokazovat. No a že je někdo nešťastný a proto je zlej, tak mě ho může být tak maximálně líto, a kdokoliv za mnou přijde a řekne, hele, mně se tohle nelíbí, bylo to tak, nebylo to tak, já mu hrozně rád odpovím, ale stalo se mi to jednou v životě. Jednou jedinkrát v životě za mnou přišel člověk na rybářské výstavě a na něco se mě zeptal, já jsem mu to vysvětlil a scházíme se dodnes. Je to můj přítel dneska. A hrozně si to vážím, že to udělal, protože takový člověk je frajer, protože keci nemají smysl. To vždycky říkám. Vždycky jsou důležitý činy a když si něco myslím, tak to řeknu. Takže to je asi taková moje odpověď, ale bohužel já miluju Čechy, miluju Českou republiku, nikdy bych se odsud neodstěhoval, ale samozřejmě ta malost toho národa tu je a ještě to nějaký čas potrvá. Ale třeba na těch už dětech, s kterými hodně spolupracuju, vidím, že už to tak nemají. Vidím to na mý ségře. Mí rodiče, když chtěli vycestovat, tak se na to 4 měsíce připravovali a byli prostě úplně z toho ve stresu. Moje ségra řekne ve středu, že letí do Londýna, koupí si na internetu letenku a druhý den letí. To je prostě úplně jiný přístup už k životu a tak to je, ten náš národ ještě musí, jako tady se na něj šlapalo příliš dlouho, a bude to ještě chvíli trvat. Já se zeptám. Můžu? No, asi musíte. No, musím, no. Já chci. Když jsem se bavil o tom, že přijedete k nám, tak dost lidí má takový zkreslený pohled. Já to chápu, protože z té televize to možná takhle může působit. Já se vás nechci jakkoliv dotknout. A dotkněte klidně. Ne, vůbec nechci, jo. Ale, nevím, jak to myslíte. Ne, já vám to vysvětlím. Jste se mě dotknul předtím. Ne. Je to v podstatě... Já nevím, jestli to u vás normální. Je to v podstatě tak, je. Ne, je to tak, že... Já dokážu být taky hustý, ale nejsem. Já nechci být hustý, ale jenom chci spíš jakoby, a pro vás, abyste to osvětlil, že třeba některý lidi si můžou myslet, že... Myslím určitě. Možná jo, ale proto by bylo dobré jim říct, že ne. Třeba řeknu, že jo. Třeba řeknete, že jo, to je na vás. Ale že chytáte ryby, ten pořad tak vypadá, že jako chytáte ryby, strašná jako akce. Já fakt nevím, já jsem tam s váma nebyl. Proto to jenom říkám, jak si někteří myslí, že to vypadají. Jo. A chytáte ryby? Ne. Nechytáte. A vy chytáte ryby? Ne. Ale že třeba někdo si může myslet zlý jazykové. Jasně. Rybáři, Pojďme se k tomu dostat. kteří třeba nejsou.
kteří Chodíš třeba... kolem Orchíkaše, to neřekni to. Rovnou to Ne. řekněte. Jakože ty ryby nechytám, na to se mě chcete zeptat. Ne, nechci. Nechcete? Chci se zeptat, jestli to třeba není tak, že sedíte v moskytiéře, Jasně. pijete zelený čaj Jasně. a 5 otroků za vás No jasně, chytá že ty ryby nechytám, teď to říkám. Ne, no jasně, 5 lidí za vás chytá ryby, 5 lidí za vás chytá ryby a najednou záběr, přiběhne Jakub Wagner, Jasně, natočte ho ale a nejdřív musím teda dopít ten čaj. to. Dopí ten čaj. A tu moskytiéru. Já nechci být zlej, jako opravdu. Jo? Ale To jenom já jsem říkám. v pohodě. Jsem dostal teďka strach to z toho. Ne, vůbec. Ne, já chci jenom vědět, kolik třeba čítá ten štáb, jestli jste opravdu v těch extrémních podmínkách a jestli Jako, to tak, že- jak to vypadá, že jestli nejsme to tak, na Kanárech. jestli to tak fakt jako je. Jo? Že prostě jestli tam opravdu jako jakože nechytnete Nebojte se rybu a toho. prostě běžím, prostě už se musím zahřát. Jasně. Jo, dotočte to tady a to. Ne, tak na to se ptám, jestli to je opravdu tak hustý, jak to v té televizi vypadá, protože spousta lidí si může myslet, že ne. Jasně, Jo, a třeba já to, tomu na, rozumím. na vás to vrhá třeba špatný stín. Nechci, aby to tak vyznělo, ale chci se na to zeptat. Jo. Už to položil tu otázku. Já fakt nechci být zlej, je jako. to v pohodě, jo. je to celý, ta otázka. Je to celý ta otázka. Nemá to pokračovat. Nemá. Bude mít za chvilku, no. No tak, To se má bojí. Ne, já se těším. jo. Jak se to jmenuje ten pořad? Ostrý? Celý řeči. Aby to nebyly nudný nakonec, že jo? Ne, já na to odpovím. Já jsem hrozně rád, že tuhle otázku pokládáte a já na ní úplně stejně odpovím. No, samozřejmě to je úplná blbost. Se mnou jezdí teď momentální štáb, Dan Wagenknecht, Vítek Jíra, občas Jirka Středa, Ferda Mazurek, Jakub Vomáčka. To jsou vlastně kluci, který mě pomohli hrozně moc v životě a já mám pořád jeden tým, takže asi to jsou lidi, kterých byste se měli zeptat a oni tu otázku samozřejmě taky dostávají, Jasně. protože samozřejmě, když někdo jako vystrkuje růžky, vystrkuje pořád, no tak samozřejmě jako musí jako někdo sejmout, že jo? Takže já ty růžky vystrkuju rád, protože přesně nejlepší odpověď na tady ty zlý jazyky je být lepší. A pořád. Což ne vždycky se daří, ale minimálně se o to snažím. Takže víte, jako ty ryby, které chytám, tak tyhle zlý jazykové viděli tak maximálně jako na obrázku. A většina ani lidí ve světě je nechytila. To je prostě jakoby pár lidí na světě, který je třeba chytili. Takže už jenom to, že do toho místa jedete, že jako doopravdy riskujete život, že jste doopravdy třeba 1500 kilometrů od první civilizace, tak to už je něco, co je pro ty lidi totálně nepochopitelný. Jakože nikdo nikam takhle jako jede a ještě jako na blbý ryby slizký. Jo? A já mám jasný pravidlo, že pokud rybu nechytím, tak ji prostě nechytím. Protože nejkrásnější pro diváka je neúspěch. Obzvlášť pro českýho. Jo. Třeba můj táta se s tím setkává každý rok. Protože tomu věří. Já musím říct, že mně se to bohužel ten neúspěch jakoby často neděje, ale je to prostě tou mojí urputností. Já jsem jako strašně urputnej v tom, co dělám. Já když tam jedu, tak proto udělám prostě maximum. A já nespím, nejím, třeba 4 dny v kuse nespím. Na mě se střídají štáby. Já mám jeden štáb přes den a druhý v noci. Já mám, jako takhle se točej. Jo. Takže asi by to byla spíš otázka na ty kluky, ale to, co vidíte v dokumentech, v který točím, tak je totální realita. Zakládám si na tom a proto to chtějí zahraniční televize. Jediný, co se samozřejmě dramatizuje, třeba den chycení té ryby, že ne vždycky se chytí nakonec, že někdy se chytí uprostřed, ale samozřejmě stříhá se to tak, že ta ryba se chytí nakonec. Jasně. To je jako jediný, je to prostě jako... Pořád. Je to tak. Takže to je asi tak jediný, co tam jako není realistický, ale ono myslet si, že tam tu rybu nikdo chytá, když tam třeba lidi ani nežijou, nebo když jste na řece Kongo, která je 15 km široká, až 500 metrů hluboká, že tu rybu tam za vás někdo jako bude chytat, tak je samozřejmě totální utopie. A navíc každý rybář, skutečný rybář, já se nebavím o těch jako lidech, kteří říkají, že jsou rybáři, už z průběhu toho souboje, schování té ryby,
jak se ohýbá prut, jak ta ryba skáče, jak rychle se pohybuje, tak na 100% pozná, jestli ta věc je hraná nebo ne. A já zase můžu říct, že třeba se nedivím těm řečem, protože když sleduju spoustu dokumentů, třeba survivalů, tak to vidím. Vidím vlastně zatím tu filmařinu, kdy vidím, že je to fake, ale to prostě v těch dokumentech, který teď točíme, jako nikdo vidět nemůže. Protože to tam není. A naopak já chci tu brutalitu. Já chci, aby viděli lidi, že tam trpím, já chci, aby viděli, že mi to není komfortní, já chci, aby viděli, že tam prostě padám na hubu únavou, já chci, aby viděli, že je jim červy. To přesně chci, protože to je přesně to, kdy ty lidi, kteří jako nejsou závistiví, tomu budou věřit. Ale samozřejmě jsme v České republice a jako vás někteří lidé mají rádi, tak pro někoho ten váš úspěch je nepřekonatelný. Chápu, no. Proto se ptám. To tak je. A ještě mě zajímá, jako nějaký úplně... Děkuji. No a máte za sebou spousta úspěchů, ať už z Guinnessovy knihy rekordů, nebo spousta rekordů, který jste jako pokořil. A zajímá mě, co je meta, kterou chcete třeba v rybařině jako docílit. Nevím, jestli je taková meta. Nebo No, jestli, je určitě jestli je meta. meta v tom furt bejt, jakoby co nejdýl to půjde, anebo jestli máte opravdu nějaký jakoby zenit, který ho chcete dosáhnout. No pro mě je meta být šťastný. Já si myslím, že to by měla být meta pro každýho a já to dělám z toho důvodu, že mě to naplňuje. Dělám to z toho důvodu, že tu radost můžu přenášet dalším lidem, že pro mě je jako vlastně největší úspěch to, že tu sedíte, že mě vůbec někdo chce poslouchat, teda zhruba polovina lidí, ale dobrá. Myslím se s tím. Ale děkuju. Takže vlastně to, že jakoby dělám někomu radost. No a samozřejmě potom, když slyším i ty čísla z televize, kdy jakoby dokument poráží různý seriály, nebudu jmenovat, a člověk zjistí, že se jako na to dívá jakoby tak strašné množství lidí a na Discovery, že jo, zásah přes 2 miliardy lidí, který jako na světě můžou sdílet moji radost, tak si říkám, jako, že to asi má smysl, že jako vlastně já mám obrovskou příležitost přinášet jako lidem do obýváku radost, brát je na místa, kam by se nepodívali, ukazovat jim zajímavé věci. A taková druhá meta, to je samozřejmě mládež, který se snažím jako věnovat hodně. Přednáším na školách, jak základních, středních, vysokých. Mám roky, kdy přednáším jako 10 000 dětí na školách a protože tam nikdy nevíte, tam může sedět budoucí prezident mezi nimi, budoucí premiér, důležití lidé, kteří budou vlastně ovlivňovat jakoby chod této země a i přírody, takže tomu se věnuju, tam vidím moji jakoby největší roli, proto jsem začal dělat ty dětské pořady na ČTD a proto v nich chci pokračovat, protože to je budoucnost naší země. Takže jste šťastný teďka. Já jsem absolutně šťastný a nemůžu říct, že je to vždycky růžový, protože loni jsem byl 9 měsíců pryč a to fakt jako přijedete domů a já mám třeba mezi expedicemi občas 3 dny. Jo. Aha. Jsem se vrátil, mezi Amazonií a Sibiří jsem měl 12 hodin, takže z plus 40 do minus 40. Jo. Takže a tam spíte ve stanu a na Sibiři taky spíte 5 týdnů ve stanu. No. Akorát, že jako v jiných podmínkách a když jdete čůrat, tak to na zem dopadá zmrzlý. Takže jako ty hardcory jsou velký, takže jsem šťastný, ale má to, jak tu zaznělo, i stinné stránky, ale ne tak, že by nikdo nepřál, to doopravdy nevnímám, spíš to, že samozřejmě nemáte jako žádný soukromí. Jako žádný, jo, to... Soukromí je 0. A s kýmkoliv vyjdete na ulici a je to žena, tak jste druhý den jako v novinách, jo. Takže... A s tím taky máte problémy takhle jako s bulvárem? No teď konkrétně jo, teda. Jo? To ten bulvár. Je to nějak teďka jako blbý, jo? Já to teda moc nesleduju, takže nevím. No já jsem to taky nesledoval, ale v okamžiku, kdy mi za hodinu přišlo asi 150 SMS, tak jsem pochopil, že se něco děje. A ne, tak já samozřejmě, já to mám úplně jinak.
já jsem médiím hrozně vděčný, protože když se člověk chová slušně, tak oni se k němu taky chovají slušně. A samozřejmě všichni jako tvrdí, že nikdo si Blesk nekupuje, všichni tvrdí, že se nikdo na Super nekouká, ale prostě kouká se na to 1,5 milionu lidí denně. Tak to je jako, to je jasný a jenom jako intelektuálové tvrdí, že to nesledují, jsou tam jako první na tom visejí, že jo, vždycky. Takže já jsem médiím vděčný, já proti ním nemůžu říct jakoby křivýho slova. Většinou je to tak, že když se ty lidi chovají jako blbě k těm médiím, tak se jim to vrací. Já jsem nikdy neměl jako pocit, že bych dělal něco, za co bych se musel stydět, nebo že bych dělal něco špatně, nebo že bych někoho urážel. Kdokoliv ke mně přijde, tak si s ním podám ruku, popovídám si s ním v rámci slušného chování, nemusím být s každý kamarád. Ale samozřejmě ten bulvár jako chce senzace a jde zatím, nakonec jsou z toho živí. Oni jsou živí, že ten článek napíšou, oni jsou živí z toho, že vás jako fotí na těch ulicích, ale samozřejmě jako když sedíte s někým, koho máte rád u večeře a přesklo vás tam jako fotěj a za večeři jako přijde 5 lidí si pro podpis, tak vám nebudu říkat, že je to příjemný, protože ta holka, která sedí naproti vám, má prostě zkažený večer, že jo. Nehledě na to, že když jakoby má bývalá přítelkyně chtěla se mnou jít na večeři, tak musela kontaktovat člověka, který se mi stará o čas, aby zjistila, kdy můžu. Takže to jako taky není jako pozice, do které se člověk chce dostat, ale prostě zjistíte, že sám sobě nepatříte, že patříte lidem a že z toho vlaku vlastně se jako špatně vystupuje, protože byste jako zklamali hrozně lidí. A to jako nechci. Já říkám, nedělám to proto, abych jako byl slavnej, samozřejmě mě to živí, takže musím vystupovat v médiích, to je jenom jako lidi, kteří říkají, že ne, že média nepotřebují, tak to je utopie, každý, kdo je vidět, ty média potřebuje, ale samozřejmě v rámci slušného chování, aby se za to člověk nemusel stydět a hlavně, když se v těch médiích člověk objeví, a teď, když se člověk v těch médiích objeví, tak si myslím, že by to mělo být jako za něco. Za to, že si to zaslouží, že skutečně jako něco udělal zajímavého, nového. A říkám ne za to, že si někdo ožral na večírku. To takový lidi u mě jako nemají vůbec úctu. Tak Jakube, nevystupujte z toho vlaku, dělejte nám dál radost. My se na vás budeme dále koukat. To už končíme. No tak nekončíme, ještě máme dalšího hosta. Jo, takhle. No. Dobrá, tak jo. A můžu tu zůstat sedět? Můžete, děkujeme za rozhovor. A mám se posadit jinam, že? Děkuju. Dámy a pánové, Jakub Wagner. Jakub Wagner. Děkuji. Díky. Děkuji.